Jsou marušky. Tam long. Middle down. Jasně, smrde. A on to flashno. Flashnu vám to. Já flashnu nízko, tylko prostě nevíš zabíjet už. Příkla. Jsou všichni plus... mrtví, Dave. Nice. Na dlouhý lukovíska, ty vole. To má další drátek. Další špagetí. Proč si vždycky myslím, že tohle je smoke, ty vole? Protože jsi úplně vymletej, co stále. Ale jsem tu, přišel nebo něco? Ach jo. Jednoho zmrda. Jednoho zmrda mi. Ach jo. Neviděl jsem. Skut.